Ahoj, vítá vás Daria. Dneska z lesa, ale trošku z jiného místa než obvykle. Samozřejmě s kysinkou. A dneska si povíme něco málo o černínickém klobouku a plášti. Pojďte se na toho blázen. Pojď. Takže, ale bude to asi trošičku zase šílený video, protože to moje psisko mě tady strašně otravuje. A jelikož jsme moc blízko silnice, tak ji nemůžu pustit. Tak. Takže, jak asi všichni víme, plášť je jeden z nejčastějších rituálních odivů, který používají pohané, no čardiové. A to už z toho důvodu, že je to odiv velmi praktický, ve kterém se snadno pohybujeme a zároveň nám umožňuje zachumlat se, když je například při rituálu zima, protože většina rituálu bývá večer a to i v létě už je chladno. Tak plášť by měl být tradičně černý. Moje nejoblíbenější barva je černá pro tento účel, ovšem některé tradice při zasvěcování novicek volí pro každou ceremonii jinou barvu pláště. A tak jsem to například měla já, když jsem studovala podle Tej, tak tam každý rok byl symbolizován určitou barvou a já jsem v té barvě měla i plášť. Tak, čau kesu. Tak, a jinak je teda barva obyčejně černá, například s jakoby fialovou počívkou a na zádech může být nějaký symbol, nejčastěji pentagram, většinou bílé barvy nebo stříbrné, ale zase ty symboly můžou být různé, například podle toho, co přesně vyznáváte, nebo se můžou pojit nějak s vámi osobně nebo s vaším postavením v kovenu a podobně. Tak pláště mívají často kapucu, bo kápy, kesy a šílenec. A kápě je špičatá, většinou velmi dlouhá, která spadá až na záda a je taková tradice, že kápy nasazenou na hlavě nosí pouze zasvěcení čardějové a čardějnice. Ti, co ještě zasvěcením neprošli, nebo neprošli ještě tím konečným zasvěcením, v případě, že podstupují nějaké třeba tříleté zasvěcení, tak nesmí mít kapuci nasazenou během rituálu na hlavě. Tak, krom toho je plášť vlastně jakýsi svrchní oděv, pod kterým většina z nás ještě něco nosí. Nejčastěji jsou to v případě žen šaty. V případě mužů se přiznávám, že tak úplně nevím, ale možná, že jejich oděv bude kesy. Velmi podobný. Tak. No, blbni. A ty šaty zase bývají nejčastěji v černé nebo fialové barvě nebo bílé, po případě nejlépe z přírodních materiálů, jako konečně všechno, co se v magii používá. Ale samozřejmě je tady taky skupinka lidí, kteří nosí plášť na normální oblečení, což je dneska poměrně rozšířené a i já to někdy provozuji, pokud je třeba zima, nebo pokud slavím sama, nebo dělám nějaký rituál sama. A další skupinka nenosí pod pláštěm nic a používá plášť čistě jako... čistě jako... Blázen ten pes. Čistě jako rituální oděv a pod ním už jsou nazí. Tak nahota je velmi oblíbená. No já už jsem málo špinavá, kam je skočno. A nahota je velmi oblíbená. Říká se tomu nebeský šat. A joj. Tohle video nevím, jestli zveřejním, protože jsem v něm vážně jak čuně. Nebeský šat, který hodně pomáhá proudění energie a napojení se na rituální vědomí a jiné sféry, ale má tu nevýhodu, že jednak pokud jste venku, tak je vám v něm poměrně zima a hlavně vždycky hrozí to, že vás může někdo vidět a ne každému je to příjemné. Takže pokud jste doma, pak vřele doporučuji to jednou vyzkoušet, ale pokud jste někde venku a nejste si tím úplně jistí, mohlo by vás to zbytečně znervozňovat. Tak, ale k čemu se vlastně rituální oděv používá? Proč se vlastně rituální oděv nosí? My už asi pomaličku půjdeme nahoru. Tak, rituální oděv se nosí vlastně proto, že nám pomáhá dostat se do toho stavu rituálního vědomí. Pomáhá nám uvědomit si, že se bude konat nějaký rituál a připravit se na to psychicky.
je to podobné jako s každou jinou příležitostí. Máme vlastně pro různé události různé typy oblečení a tak to vlastně je stejné i v magii. Například na svatbu se oblékáme do svatebních šatů, což je vlastně taky rituál. A má to tam svůj určitý symbolický význam a zároveň nám to pomáhá uvědomit si, co se vlastně bude dít. A obdobné je to i s jinými událostmi. Na spaní se také bereme speciální oblečení a podobně. Takže v magii je to vlastně úplně ze stejného důvodu. Tak, rituální oblečení, které už se jednou stane rituálním, by se nemělo nosit pro jiné příležitosti. Je to obdobné jako s používáním rituálních pomůcek. Tak, krom pláště se často také nosí klobouk, což se vám možná může zdát jako trošku pohádkové kliše, nicméně ono to není úplně nesmysl. Špičatý klobouk byl opravdu v jedné době velmi rozšířen a oblíben u čarodějnic. Zajímavé je, že vlastně se nejedná původem o jakoby vyhrazený oděv nebo doplněk pro čarodějnice a byl v určitém století, teď se nejsem jistá v kterém, velmi oblíbený a nosila ho převálná většina žen. A čarodějnice se ho jaksi oblíbily a stal se součástí jejich oděvu. Konec konců podobně to bylo i s pláštěm. Plášť se dříve taky úplně normálně nosil i s kapucí. Nebylo to, neznamenalo to žádnou čarodějnou výsadu. Tak, bylo to vlastně náhrada dnešní bundy nebo kabátu. Ale zpátky k klobouku. Klobouk čarodějnice využívají zejména proto, že tím, jak je špičatý, tak vlastně znázorňuje kužel síly a pomáhá se nám napojit na to univerzální vědomí a pomáhá nám vést tu naši energii směrem vzhůru. Tak proto je velmi oblíbený v magii. I když je pravda, že dneska už ho většina... Kezinka zalekla. Většina čarodějnic už ho dneska nenosí, protože je zkrátka spojovaný s tím pohádkovým klišé a už se stává takovou tradicí, že se tenhle ten klobouk špičatý nosí na oslavy Sovejnu. Tak. Takže to by byl klobouk a plášť a příště se podíváme ještě na další doplňky oděvu, které mají různé významy a můžete jimi různě doplnit svůj oděv. A mě už bolí ruka zdržení v foťáku a už ztrácím dech, takže si uvidíme zase jindy. Tak ahoj!